Vážení přátelé, není úžasné pozorovat lidi v 60, 70, 80 nebo dokonce 90 letech, jak si udržují sílu, pohybují se s jistotou, zdolávají schody a žijí život podle svých vlastních představ? Udržení síly v nohou a zajištění mobility s přibývajícím věkem není jen obdivuhodné, ale slouží také jako klíčový ukazatel naší samostatnosti a celkové kvality života. Možná si říkáte, že je to jen otázka štěstí nebo dobrých genů. Ale já vám dnes chci říct, že realita je často jiná. Jedinci, kteří si udržují svou sílu i v pozdějších letech, obvykle dosahují svých výsledků díky jasnému smyslu pro cíl, zdravému životnímu stylu, pravidelné fyzické aktivitě a především díky tomu, že svému tělu dodávají základní živiny, které potřebuje. A právě tady se dostáváme k jádru věci. V dnešní době se kvalita našich potravin bohužel výrazně snížila ve srovnání s minulostí. Kvůli vyčerpání půdy a moderním zemědělským metodám je mnoho životně důležitých živin nyní v našich potravinách nedostatečně zastoupeno v množstvích, která naše těla potřebují. Stále více lidí, zejména seniorů, se proto uchyluje k doplňkům stravy, aby si udrželi své zdraví. Ačkoliv na používání doplňků nemusí být nic špatného, skutečný problém nastává, když tytéž produkty, které nám mají pomáhat, začnou našemu tělu škodit. Nenápadně podkopávat sílu vašich nohou, rovnováhu a mobilitu, často aniž byste si toho byli vědomi. V tomto videu vám odhalím 5 rozšířených vitamínů, které při nesprávném užívání mohou významně oslabit sílu vašich nohou. A buďte si jisti, poslední položka na tomto seznamu může představovat to největší riziko ze všech. Než budeme pokračovat, poprosil bych vás, abyste si na okamžik našli čas a dali tomuto videu "To se mi líbí" a přihlásili se k odběru kanálu. Díky tomu se tyto informace účinně dostanou k širšímu publiku, zejména k těm, kteří je skutečně potřebují. K lidem, kteří si zaslouží příležitost udržet si svou sílu a nezávislost co nejdéle. Pojďme se tedy ponořit do detailů. 1. Vitamin D. Vitamin D hraje klíčovou roli v podpoře silných kostí, svalů a celkové mobility, zvláště když stárneme. Tato živina usnadňuje vstřebávání vápníku, posiluje imunitní funkce a je zásadní pro optimální výkon svalů. Jak je tedy možné, že něco tak zásadního může ve skutečnosti oslabit sílu vašich nohou? Je tu jeden zásadní detail, který je třeba zvážit. Vitamin D funguje optimálně, když je v harmonii se 2 základními živinami. Vitamínem K2 a hořčíkem. V nepřítomnosti těchto prvků může mít vaše tělo potíže s účinnou regulací vápníku, což vede k nevhodnému hromadění vápníku v oblastech, jako jsou vaše tepny, klouby a svaly. A právě zde vznikají komplikace. Výzkumy naznačují, že nadbytek vitamínu D v nepřítomnosti dostatečného množství K2 a hořčíku může vést ke svalovým křečím, slabosti, stuhlosti a bolesti, zejména v nohou. Studie uvedená v American Journal of Clinical Nutrition zdůraznila, že nerovnováha vitamínu D a K2 může zvýšit riziko kalcifikace tepen, což potenciálně ovlivňuje průtok krve a funkci svalů v dolních končetinách. Je klíčové si uvědomit, že dlouhodobý příjem vysokých dávek přesahujících 4000 IU denně bez odpovídající rovnováhy může vést k
k toxicitě vitamínu D. Tento stav může narušit minerální rovnováhu těla a může vést k příznakům, jako je slabost, únava a zhoršená neuromuskulární funkce. Jaká je nejúčinnější metoda doplňování vitamínu D? Pro optimální zdraví je vhodné dodržovat vyvážený poměr vitamínu D3 k K2. Optimální poměr vitamínu D3 k K2 je 1000 IU D3 na 10 mikrogramů K2. Pro upřesnění, na každých 1000 IU ekvivalent 225 mikrogramů. Vitamínu D3 je vhodné kombinovat s 10 mikrogramy vitamínu K2. Při doplňování 5000 IU 125 mikrogramů vitamínu D3 je vhodné jej spojit s optimální dávkou 50 mikrogramů vitamínu K2. Kromě toho je důležité zvážit hořčík. Hraje klíčovou roli v aktivaci vitamínu D v těle a v prevenci přetížení vápníkem. 2. Vápník. Ačkoliv vápník není klasifikován jako vitamín, je klíčové se zabývat jeho rolí, zejména proto, že doplňky vápníku jsou často propagovány seniorům jako životně důležité pro udržení pevnosti kostí. Je však důležité si uvědomit, že nesprávné užívání těchto doplňků může vést k větší škodě než užitku. Starším dospělým se často doporučuje zařadit doplňky vápníku do své rutiny, aby se zvýšila pevnost kostí a snížilo riziko zlomenin. Co vás však může překvapit, je realita situace. Doplňky vápníku mohou potenciálně ohrozit sílu nohou a zvýšit riziko pádů a zlomenin, zvláště pokud nejsou doprovázeny odpovídající rovnováhou živin. Vápník se jednoduše sám nepřesune do vašich kostí. Vyžaduje přítomnost vitamínu D, vitamínu K2 a hořčíku, aby ho nasměrovali na správná místa. V nepřítomnosti těchto faktorů se vápník může začít hromadit v měkkých tkáních, jako jsou tepny a svaly, což vede ke stuhlosti, sníženému krevnímu oběhu, křečím a potenciálně k bolesti nohou. Studie z roku 2010, publikovaná v British Medical Journal, naznačila, že samotné doplňování vápníku bez současného podávání vitamínu D bylo spojeno se zvýšeným rizikem srdečního infarktu. Nedávné šetření publikované v časopise Journal of the American Geriatric Society odhalilo, že doplňování vysokých dávek vápníku nevedlo k významnému snížení rizika zlomenin u starších dospělých. Navíc bylo spojeno s případy svalové slabosti a snížené mobility. Toto je zásadní prvek. Je nezbytné získávat vápník hlavně prostřednictvím stravy spíše než doplňků. Jaký je důvod? Vstřebávání vápníku z potravy probíhá postupně a přirozeně, doprovázeno dalšími základními živinami, které zvyšují jeho účinnost v těle. Zvažte zařazení tmavě zelené listové zeleniny, sezamových semínek, sardinek, mandlí, tofu a zeleniny s nízkým obsahem oxalátů, jako je bok choy, do svého jídelníčku. Tyto zdroje dodávají vápník v biologicky dostupné formě, kterou vaše tělo dokáže účinně využít, čímž se minimalizuje riziko nadměrného hromadění. Seniorům se doporučuje omezit příjem doplňků vápníku, pokud to výslovně nedoporučí zdravotnický odborník a pokud nejsou doprovázeny vhodnými spoluživinami. Pokud neučiníte správné kroky, mohlo by to vést k postupnému zhoršování síly vašich nohou, což nakonec ohrozí vaši dlouhodobou mobilitu. 3. Vitamín A je klíčovou živinou,
která hraje životně důležitou roli v různých tělesných funkcích. Toto je docela nečekané. Vitamin A je klíčovou živinou pro zrak, imunitu a zdraví pokožky. Nadměrný příjem však může představovat skryté riziko pro sílu vašich nohou. Bohužel, značný počet seniorů nevědomky přijímá mnohem více, než je pro jejich potřeby nutné. Jaká je metoda, jak toho dosáhnout? Je to jednodušší, než by se mohlo zdát. Mnoho seniorů má tendenci užívat různé doplňky, včetně multivitamínu, přípravku na zdraví kostí a možná i posilovače imunity. Je důležité si uvědomit, že četné produkty mohou mít překrývající se dávky vitamínu A. Při pečlivém zvážení je zřejmé, že často konzumujete výrazně více než doporučený denní příjem. Často aniž byste si toho byli vědomi. Skutečná obava týkající se vitamínu A spočívá v tomto aspektu. Je rozpustný v tucích. Na rozdíl od vitamínů rozpustných ve vodě, jako je vitamin C a vitamíny skupiny B, které tělo dokáže snadno vyloučit v přebytku, vitamin A se v systému zadržuje. Hromadí se v játrech a tukových tkáních, což může vést k postupnému nárůstu až k potenciálně toxickým koncentracím. Jaké to má důsledky pro vaše nohy? Výzkumy naznačují, že nadbytek vitamínu A může vést ke zhoršení stavu svalů a kostí, únavě, nepohodlí v kloubech a zvýšené pravděpodobnosti zlomenin. Nedávný přehled publikovaný v New England Journal of Medicine naznačil, že dlouhodobá vysoká konzumace vitamínu A koreluje se sníženou hustotou kostních minerálů a zvýšeným rizikem zlomenin, zejména u starších dospělých. To má za následek sníženou sílu nohou a zvýšenou pravděpodobnost pádů. Maximální bezpečný příjem pro dospělé je 3000 mikrogramů nebo 10 000 IU předformovaného vitamínu A denně. Je důležité mít na paměti, že to zahrnuje všechny zdroje, včetně doplňků a obohacených potravin. Beta-karoten, rostlinná varianta vitamínu A, je obecně považován za bezpečnější. Může se však rychle hromadit, pokud je konzumován ve významném množství prostřednictvím doplňků. Při konzumaci více vitamínů je nezbytné pečlivě prozkoumat etikety pro přesné informace. Je možné, že konzumujete nadměrné množství vitamínu A, aniž byste si toho byli vědomi. Časem by to mohlo postupně podkopat sílu vašich nohou, energetickou hladinu a celkovou nezávislost. 4. Vitamin E. Vitamin E je široce uznáván pro své pozoruhodné antioxidační vlastnosti a ochranné účinky na zdraví srdce. Existuje však zásadní poznatek, který mnoho jedinců, zejména seniorů, často přehlíží. Nesprávné užívání nebo nadměrný příjem vitamínu E může vést k postupnému poklesu síly, nohou a celkové vitality. Nejvýznamnějším varovným signálem jsou syntetické doplňky vitamínu E, běžně označované jako DL-alfa-tokoferol. Tato syntetická varianta se často nachází v cenově dostupných doplňcích a multivitamínech. Studie však naznačují, že DL-alfa-tokoferol je tělem metabolizován odlišně ve srovnání s jeho přírodním protějškem, vitamínem E. Vysoké dávky syntetického vitamínu E byly spojeny se svalovou slabostí, únavou a zhoršenou neuromuskulární funkcí, zejména u starších dospělých. I přírodní formy vitamínu E, jako je D-alfa-tokoferol,
mohou představovat riziko, pokud jsou konzumovány v nadměrném množství. Vitamín E je vitamín rozpustný v tucích, podobně jako vitamín a časem se v těle hromadí. Nadměrné množství může narušit funkci vitamínu K, vést k nadměrnému ředění krve a nepříznivě ovlivnit zdraví svalů a nervů. Výzkumy naznačují, že doplňování vysokých dávek vitamínu E, zejména na úrovních přesahujících 400 IU denně, by mohlo zvýšit riziko úmrtí ze všech příčin a negativně ovlivnit výkon svalů, zejména u starších dospělých. Dosažení rovnováhy a uplatňování zdrženlivosti jsou základními složkami. Seniorům se doporučuje udržovat svůj příjem v rámci stanovených dietních pokynů, které doporučují přibližně 15 mg nebo 20,4 mezinárodních jednotek IAIU denně pro dospělé. Celkové množství zahrnuje kombinované množství z potravin i doplňků. Jaká je nejúčinnější metoda získávání vitamínu E? Je nezbytné získávat tokotrienoly, účinnější a ochrannější formu vitamínu E z celých potravinových zdrojů spíše než z izolovaných doplňků s vysokými dávkami. Tokotrienoly jsou přítomny ve významném množství v červeném palmovém oleji, oleji z rýžových otrub, annattu, jakož i v různých ořeších a semenech. Antioxidační výhody jsou poskytovány bez potenciálních rizik spojených se zvýšenou hladinou tokoferolů. Pokud je vaše strava již bohatá na živiny obsahující zdravé tuky, ořechy, semena a rostlinné oleje, nutnost doplňku vitamínu E může být zcela zbytečná. Pokud se rozhodnete pokračovat, ujistěte se, že si vyberete směs tokoferolů a tokotrienolů a důsledně udržujete svůj příjem na bezpečných, mírných úrovních. Zajistěte, aby to, co má chránit vaši pohodu, postupně neoslabovalo vaši schopnost volně se pohybovat. 5. Vitamín B6. Vitamín B6 je základní živinou, která hraje klíčovou roli v různých tělesných funkcích. Podílí se na metabolismu bílkovin, kognitivním vývoji a produkci neurotransmiterů. Dostatečná hladina vitamínu B6 je životně důležitá pro udržení celkového zdraví a pohody. Ze všech vitamínů, o kterých jsme dnes diskutovali, by tento konkrétní mohl potenciálně představovat nejvýznamnější riziko pro vaše nohy. Mnoho jedinců si to neuvědomuje. Naše pozornost se soustředí na vitamín B6. Je důležité si tento bod ujasnit. Vitamín B6 není zásadně škodlivý. Skutečně plní základní funkci v nervové aktivitě, produkci červených krvinek a celkovém zdraví mozku. Vaše tělo ho potřebuje. Problém se týká především množství, které jedinci získávají, zejména prostřednictvím doplňků. Pro dospělé starší 50 let je doporučená denní spotřeba vitamínu B6 přibližně 1,5 až 1,7 mg denně. Pokud však vejdete do jakéhokoliv obchodu, uvidíte doplňky obsahující 50, 100 nebo dokonce 500 mg B6 na porci. Toto množství výrazně převyšuje skutečné potřeby těla o 1000%. Je klíčové si uvědomit související rizika. Vitamín B6 je sice klasifikován jako rozpustný ve vodě, avšak ve zvýšených hladinách má potenciál se v těle hromadit a vést k toxicitě. Výzkumy naznačují, že dlouhodobá konzumace vitamínu B6, zejména v množstvích přesahujících 50 mg denně, některé zdroje uvádějí i nižší hranici pro dlouhodobé užívání bez lékařského dohledu, může vést k významnému poškození nervů,
O jakém typu poškození nervů mluvíme? Zkušenost často začíná brněním, necitlivostí, pocity pálení a pocitem mravenčení v chodidlech a nohou. Pokud se neřeší, může to vést ke svalové slabosti, zhoršené koordinaci a potížím s chůzí. Pro starší dospělé to může znamenat sníženou schopnost s jistotou stát, stoupat po schodech nebo udržovat mobilitu. Nedávná studie v oblasti neurologie odhalila, že jedinci, kteří konzumují doplňky B600 ve vysokých dávkách po delší dobu, mohou zažít senzorickou neuropatii, nervové onemocnění, které může významně ovlivnit funkci nohou a mobilitu. Co by mohlo být znepokojivější? Přetrvávání těchto příznaků může pokračovat i po ukončení užívání doplňků při používání multivitamínu, B komplexu, energetického posilovače nebo doplňku na náladu. Je nezbytné posoudit celkové množství B6, které konzumujete. Četní jedinci z nevědomky konzumují různé produkty se zvýšenou hladinou B6 v domnění, že je to bezpečné kvůli jeho rozpustnosti ve vodě. Pokud však jde o vaše nervy a nohy, není to prospěšné. Zaměřte se na získávání živin z potravinových zdrojů, jako jsou banány, cizrna, losos a brambory. Pokud je doplňování nutné, ujistěte se, že dávka zůstává v rozumném rozmezí 10 až 20 mg, pokud zdravotnický odborník nepředepsal vyšší množství pro specifický účel. Kromě toho je důležité si uvědomit další významné varování. Je nezbytné zajistit, že pokud doplňujete vitamín B9, kyselinu listovou nebo folát, také dostatečně získáváte vitamín B12. Vitamín B9 má potenciál zakrýt ukazatele nedostatku B12, zejména při laboratorních testech. Nedostatek B12 představuje významná rizika, protože může vést k vážnému poškození nervů, následně ovlivňujícímu sílu nohou, rovnováhu a celkovou neurologickou funkci. K ochraně vašeho nervového systému a udržení mobility se ujistěte, že váš vitamín B12 je ve vysoce vstřebatelné formě, jako je metylkobalamín nebo adenosylkobalamín, zvláště pokud je vám více než 60 let, protože vstřebávání má tendenci s věkem klesat. Jak si udržet silné nohy přirozeně? Poté, co jsme identifikovali 5 vitamínů, které mohou při nesprávném užívání neúmyslně oslabit sílu nohou u seniorů, je stejně klíčové poskytnout vám účinné a přirozené strategie k udržení a dokonce zlepšení síly vašich nohou. To vám umožní zůstat aktivní a nezávislí i v 70, 80 a dokonce 90 letech. Nakonec nejde jen o to, čeho se vyvarovat. Stejně tak jde o činy, které podniknete. Především udržujte svůj pohyb. Přísloví o používání nohou nebo jejich úpadku je nepopiratelně přesné. Zapojení do lehkých denních aktivit, jako je chůze, provádění jemných dřepů s oporou židle nebo stoupání po schodech, je nezbytné pro zachování svalového tonu, zlepšení rovnováhy a podporu zdravého krevního oběhu. Naopak, nedostatek aktivity může rychle vést ke svalové atrofii a stuhlosti, takže je nezbytné začlenit pohyb do vaší každodenní rutiny bez výjimky. Dále kriticky zhodnoťte svou stravu se zvláštním důrazem na spotřebu sacharidů. Strava s vysokým obsahem sacharidů, která je bohatá na cukr a rafinované obiloviny,
vede ke zvýšené hladině inzulínu, což může mít za následek chronický zánět a degradaci svalů. S postupujícím věkem se zvyšuje citlivost našeho metabolismu na kolísání hladiny cukru v krvi. Minimalizace konzumace chleba, těstovin, sladkostí a ultraspracovaných potravin může výrazně zlepšit vaši sílu a zvýšit vaši záději energetickou hladinu. Sluneční světlo je základním, přesto často podceňovaným prvkem. Konzistentní a bezpečné vystavení slunečnímu záření významně přispívá k syntéze vitamínu D a zároveň zlepšuje náladu, kvalitu spánku a hormonální rovnováhu, což vše je nezbytné pro udržení vaší celkové vitality. Strávení pouhých 15 až 30 minut na slunci několikrát týdně může významně ovlivnit vaši pohodu, zvláště pokud se během této doby věnujete fyzické aktivitě. Je nezbytné si pamatovat na důležitost hořčíku. To je významné. Hořčík hraje klíčovou roli ve svalové funkci, nervovém přenosu, produkci energie a aktivaci vitamínu D. Bohužel značný počet jedinců starších 60 let si neuvědomuje svůj nedostatek hořčíku. Je nezbytné zařadit do svého jídelníčku potraviny s vysokým obsahem hořčíku, jako jsou dýňová semínka, špenát a mandle. Kromě toho zvažte pečlivě vybraný doplněk hořčíku, zejména glycinát hořečnatý nebo malát hořečnatý, protože tyto možnosti jsou šetrnější k trávicímu systému a nabízejí lepší vstřebávání. Kromě toho se ujistěte, že udržujete správnou hydrataci, investujete do kvalitních zdrojů bílkovin a dáváte spánku nejvyšší prioritu. Základy jsou často přehlíženy, přesto slouží jako základní kámen pro udržení svalové síly a mobility během procesu stárnutí. Je nezbytné přistupovat k doplňování stravy s rozlišovací myslí. Buďte si vědomi interakcí mezi různými doplňky. Posuďte své skutečné potřeby a upřednostňujte přirozené metody k posílení zdraví vašeho těla od základů nahoru. Pokud vám toto video přišlo přínosné, doporučuji vám dát mu palec nahoru, sdílet ho se svými blízkými a přihlásit se k odběru kanálu. To nám umožní nadále produkovat více zasvěceného a transformačního obsahu, jako je tento. Vaše nohy jsou nezbytné pro vaši mobilitu a celkovou pohodu. Je klíčové o ně pečovat s nejvyšší důležitostí. Děkuji vám za pozornost a těším se na naše další setkání.